Tak asi Lempl s trochou štěstí a špetku talentu. Nejvíc peněz asi za jídlo. Asi hloupí lidi. Záleží mi na tom, co si o mě myslí lidi, kteří jsou mi blíž. Pak je mi to ukradený. To asi nějaká kytara nebo nějaký zesilovač. Ježiš, to byl nějaký panáček asi, když jsem byl mladší. Želva Ninja, myslím, dokonce to byl. To je něco, co by se ti mělo vrátit. Když zrušíš něco špatného, tak se ti to většinou vrátí. Asi hloupým lidem diskuze na Facebooku. To asi marihuanu třeba. Ať nikomu neubližujou, ať nedělají nic špatného, co by někomu blížilo. Věřím. Pod podmínkou, že by byli nesmrtelní lidi kolem mě, tak jo. Já jsem asi úplně šťastný. Jo, tak teď jsem chtěl vidět nějakou knížku svých koláží. Teda teď, už asi rok a půl. Asi to ignoruju. Není. Asi jo. Zřídka. Na prach, na pil a na polystyren. No, to asi ne. Jako teenager asi ničí, ale předtím tam byl David Hasselhoff v životní podobě, velikosti teda. Tak chtěl bych si to vyzkoušet, ale něco bych vynechal. Tak to bylo asi, že někam jdu a že se vrátím brzy. Většinou to neřeším. Asi mešitu od Ortelu. Jdu se opít. Říká se, že Karel IV., ale asi u koho, tak bych... Asi já. Asi žehlení, když byl syn malej, ale teďka už nežehlím. Že jsem u toho koukal na televizi. Asi u porodu, když můj syn měl zřezavý vlasy. No, myslím, že vůbec nic, že se člověk prostě vypne. Těžko říct, možná smysl pro humor, ale nevím. Asi smutný genius. Asi, že jsem si nemohl dělat úplně, co chci.